Až to dělám nerad, tak se toho budu muset asi zbavit. Sice je to český sen, ale už se to začíná pomalu sypat. Takže z toho uděláme topovku. Slušně ježděná... Rodina zachovala Oktávě pro děti do školky a na výlety. Dobrý. Chlapi, ten štěrk můžete rovnou do kufru. Hej, pojď, to je pracant. A dáme ji tam tak za 115. A máme hotovo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Musím se soustředit, protože jsem nečekaně zase u Mildy. Ahoj. Čau. Jak se máš? Dobře. Dlouho jsme se neviděli. No zase tak dlouho to není. Máš pěkné triko. To si dneska ve videu ukážem taky, protože Milda má nový merch. Každopádně, pár z vás už mi sem tam psalo, že jste mě viděli v nějakém velkém autě. Ptali jste se, co to je za auto. A já jsem vám to neřekl, protože jsme byli domluveni, že to řeknu, až to budeme dneska lepit, protože jsme u Mildy, budeme lepit auto. A je to proto, protože... Spousta z vás ví, že spolupracuju s Monstrem už dlouho a mám od Monstru na pár let teďka Monster Truck. Je to moje dealina, není to moc vhodná dealina, protože to docela dost žere, ukážem si to určitě v nějakém videjku. Něco málo vám o tom natočím, ale nebudem to nějak extrémně hrotit. Je to Chevrolet Silverado s V8 a byl na něm úplně starý polep. My jsme ho kompletně lakovali, dělal se podvozek, dělal se tady ten nový rám. Samozřejmě nám to lakoval všecko Peťa Matušík, jsou tady repráky, budem tady dělat DJský puls, toho se mě budu hrát mejdany. Dneska si to jdem polepit zpátky do Monster polepu, protože jsme po několika měsících dostali data, a konečně se to může polepit, takže ulepení si to auto ukážem a hlavně uvidíte, jak to auto bude vypadat s těma polepama, protože to tomu dodá strašně moc. Prosím tě, pořádně to hlavně, hlavně to pořádně, prosím tě, jo, umí, ať to je hlavně čisté. Počkej, Mildo, tak já se jdu podívat tady do místnosti, jak jsi pokročil se svým showroomem. Jo, jo, jo. No krása! No Mildo, hele, mám z tebe radost. Je to super, přibyla tu tato střecha. Je to střecha, že? To je z lodi? Nebo z nějakého jeepa? Takže Mildo, ty si hodně pokročil, mám z tebe radost. Ale jednou přijde čas, pak tady bude vyklizený ten showroom. No, ty už neděláš sportovní auta, ale jeepy? Ale ono je vždycky jako přijde týden a dělám sportovní auta a pak přijde týden a dělám jenom... Jakože fakt to tak je? Ne... Jako fakt to tak je. Fakt? Ale nechci to, že jo? Nebo... Počkej, viděl jsi cesty v Brně, to můžeš jezdit už jenom jeepem. Milda bude stavit offroadovou trať tady. Mm-hmm. Ale s tímhle se tam jezdí docela dobře. Sice je to trošku uskakané, ale jinak je to fajn. Ty jsi taky nepořídil sportáka, pořídil jsi SUVčku. Já mám sportáka. Mercedes je taky ve své podstatě sportovní. Jako Mercedesem jezdívám, ale teď mi ho docela krade Nelča. A upřímně jezdím strašně rád tady v tom, protože nikdo nevěděl, že to mám ještě. Je to hlavně strašně ekonomická věc, to je úplně super. To natankuješ za 1000 korun a jezdíš možná tak den. Jako když jezdím jenom garáž, kancel a barák, tak mi to tak třeba 4 dny vydrží, no. Tak to se dá, ale jinak jako úplně lehká noha rekord. Kolik mám rekord? 16,8. Nejmíň. Standard je tak kolo 20 a plus, no. Ale je to super auto, mě to mega baví. Já jdu tady Mildovi vyložit pitička, protože jsem mu dovez Monstry. Tady je lednička zabudovaná, repráky, hír, všecko hír. A je talíře hír, a je sklenička hír. Takže jdem vyložit Mildovi Monstry a jdem mu pomoct, protože Milda, vole, klasicky jsem ho tady zasekal na poslední chvíli. A Milda, víte, co řekl? Ano, jako vždycky, protože on umí říct jenom ano. Nezneužívejte toho. Milda říkal, že je doma hodný. Milda říkal, že pere, suší prádlo. No, umej mám okna, no. Já radši tu kameru vypnu, ať tady nelíte nějaké nože nebo tak. Tak, abych ti hodil update, co se teďka děje, tak Milda už má předtištěné a nachystané ty designy, co tam přijdou. Máme to vlastně přímo jakoby z Anglie poslanou grafiku. Je to jako rozteklý monster, tady bude logo, vepřed na kapotě bude logo a ještě na zadním víku. A Milda si vlastně koupil svoji tiskárnu, takže to je Milda, kdybyste nevěděli. A určitě už ho možná znáte za tu chvilku. Takže Milda má svoji vlastní tiskárnu, všechno to vytiskl, ořezal, nachystal a teďka to jdeme lepit. A few minutes later. Milda dolepuje poslední část. Tohle je, Mildo, kombinace tisku a řez a plotrované, že? Jo, jo, jo. To znamená, tohle je jako naplotrované na sobě? Ne. Ne, to natisklý a akorát vyplotrované. Vyplotrované, jo. Protože oni to kdysi dělali tak, že dali shadow a na to dali... Jo, a to je podle mě zbytečně rizikové, ne? Hlavně třeba
tady to M-ko barevný takhle nejde udělat. No to ne, no. Každopádně viděli jste, jak vypadalo auto, když jsme sem přijeli, a podívejte se, jak vypadá teďka. Brutální rozdíl. Masakr, že? Masakr. Hej, co na to říkáš? Čo? Každopádně, jak to dolepíme, tak s tím vyjedem ven a ukážem si to auto kompletně celé. Tak. Takže to s tím tak můžeš házet? Husta. Hej, já jsem v háji z toho, jak to auto proniklo brutálním způsobem. Taká černá myška přijela, že? A teď je z toho prostě úplně masakr. Masakr. Ještě jak to bude mít všechny ty doplňky a všechny věci, tak to bude úplně top. Mildo, mám plán. Až bude tady konečně ta otvíračka, tak já z toho budu hrát tady. Uděláme to ještě letos? Měli bysme, víš to. Takže, máme hotovo. Vjedu ven, ukážem si teďka kompletně celé auto a uvidíte tu brutální změnu oproti tomu, jak to bylo černé, obyčejné. No obyčejné, není to obyčejné auto, je to veliké, ale nebylo to vůbec výrazné. Tak uvidíte, jak to vypadá teďka. Jinak, když poznáte Mildu, uvidíte ho takhle, tak tohle jsou jeho auta, tamto je a tamto. Tohle je moje, to je moje Audina, ale on ještě to neví. Dej folii a folia set husté. Je ti to napadlo? To mě nevím ani. Tak folia set chápu, ale dej folii, to je dobré. Jinak Milda má brutální zázemí tady, má nové dílny kompletně. Možná někteří z vás, kteří už viděli nějaké videa. Mega dobře to vypadá. Kteří viděli nějaké videa, tak ví, jak to tady u něho vypadá. A je to tu fakt krásné a brutálně reprezentativní a to zázemí je masakr. Jdeme se podívat na moje nové daily auto, které Milda krášlil zpátky do stavu, tak jak mělo vypadat. Takže takhle vypadá Chevrolet Silverado v polepu a je to boží. Mildo, ty si král, že jsi to tak rychle všechno zvládl. Rychle nešlo to pomalu, ale... No, ale já jsem ti volal kdy? Ve čtvrtek? A je pondělí, kdyby vás to zajímalo. A určitě to Milda neumí dělat tak rychle. Milda mi v neděli večer volá. Luky, ty vole, ty data jsou úplně na hovno, musíme to prostě nějak udělat. A nakonec to vyšlo úplně skvěle, je to boží. Každopádně, jak už jsem říkal, kdybyste chtěli, by the way, tak jo, Mildo, asi telefon nebo Instagram? Telefon. Takže tady vám dám telefon. Každopádně, pojďme se pát na to auto. Chevrolet Silverado pod kapotou V8. Můžu vám ukázat, jak vypadá motor, ale je špinavý, protože motory se nemijou. Každopádně je to ještě poctivý šilník. Je to fakt špinavé, já jsem to nemil ještě. V8 je tady dost místa, protože to je obrovské. Co je na tom autě zajímavé, tak je to, že je nově polepené. S tou mám největší radost. Přijde tam ještě přední rám dodělat, budou tam kompletně neony, je to celé naliftované nahoru, to vidíte, jak je to auto obrovské. Jsou tam takové offroadové gumy velké, vlastně je to zvedlé na tlumičích komplet nahoru, jsou tam udělané tyhle našlapy, které nám by the way Peťa Matušík nalakoval do takové krásné strukturované matné. Vypadá to brutálně dobře, protože to předtím bylo lesklé, ale nevypadalo to tak hezky ten rám na tom. Nebylo to úplně ončo. Potom je tu dodělávaný tenhle kompletně celý rám, takhle s logem, s vypáleným. Jsou tady kicker repráky, které hrajou brutálním způsobem. A náš plán je takový, že tady uděláme DJský pult a bude se z toho přímo hrát Mejdan. Třeba pro 100 lidí si myslím, že to zvládne úplně bez problému. Takže to bude cool. A s Mildou jsem domluvený, Mildo, že tady bude otvíračka a já budu hrát z tohohle auta tady. A ta otvíračka bude letos. Mildo, máš tady krásné... Tak, a teď jsi upsal. Milda má krásné nové prostory, brutální prostory. Má tady krásné zázemí na to, aby jsme tady mohli dělat sraz. Bude to boží. Takže Mildo, ten track bude stát tady a já z něho budu hrát. Je tady lednice, do které nahážeš ledy, monstry, takže můžeš převést spoustu plechovek, spousty stovek plechovek, pěkně zaledovaných, můžeš rozdávat. Já mám v plánu, že když budu hrát, tak prostě si tu ledničku otevřu a budu z toho rozdávat drinky. Co bych tomu ještě řekl? Tím, že tam je V8, tak bych tam chtěl dát ještě klapku na výfuk potom, ať to v určitých modech má trošičku větší zvuk, takový. Jaký to má pěkně surový. To je asi úplně všecko, co se týká tady těch věcí. Co se týká vnitřku, tak ten je štokový, krom toho, že tady jsou dodělávané kicker basáky pod sedačkama. Pod každou sedačkou je jeden basový reproduktor. Jsou tady kožené sedačky. Trošku nevýhoda je, že musíš otevřít přední dveře, aby si mohl jít dozadu. To znamená, když chceš jít jako dozadu si sednout, tak to musíš takhle otevřít a nastoupíš dozadu. Vzadu upřímně, bez těch našlapů to byl totální boj sem vlez. Toho místa jako moc není. Já sedím tak nějak jako hodně vyvaleně, ale i tak je to prostě jako bída. Vepředu pro spolujezdce a pro řidiče je to boží. Jsou tady elektrické sedačky, je tady výhřev sedaček, paměť, a je tady tenhle mohutný volant. A ve se v podstatě to nic moc nemá, protože je to prostě americké auto. Je tady klasické ovládání světel, redukované čtyřkolky, tady je rádio, klimatizace, je tady spousta zapalovačů, tady jsou dva, tady jsou potom další, tady je další, pak je tu kastlík a tím jsme skončili. Jinak ta loketka je úplně mohutná, jestli si vždycky položím telefon. Mám ho tady takhle pěkně položený. Má to vyšívané pěkně v sedačkách, monster. Já to auto úplně miluju. Tohle
je taková moje nová daily, kterou jsem vám mohl ukázat až teďka. Takže, Mildo, děkuju, jsi strašně hodný. Já děkuju. Co ty mi děkuješ, já ti děkuju. Ještě budem dodělávat masku do černá, ať je to fakt jako temné. A to je ve své podstatě úplně všecko. Takže pokud byste chtěli nějaké video s tímhle autem, ať už na nějakém terénu, nebo prostě s tím počilovat, nebo za nějakým z vás přijedu prostě a třeba vám dovezu nějaké kartony, to by se mohli vymyslet nějakou soutěž. Milda má úplně nový merch, já jsem vám ukazoval na začátku videa. Mám ho tady na sobě, Milda má tady takový decentní design. A potom máme ještě mini logo, ještě počkej, bavoráky, máš někde bavoráky? Ty máš schované asi, že? Ještě vlastně překresloval se ten design bavoráku. To mám taky. A máš to tady, nemáš? Ne, tady ne. Takže vám to určitě ukážem, protože budem fotit ty věci, až přijedu a budeme lepit Izumy. Mm-hmm. Tak to nafotíme ty věci. Není to úplně daily jako na dlouhé cesty, ale... Pojedeš do Chorvatska, že jo? Jo, pojedem do Chorvatska, jasně, to není problém. Naložíme tam pár tu lidí, tašky dáme dozadu, kdyby pršelo, tak to vůbec nevadí, on jenom zmoknou. Bude to fajn. Ne, ale já jsem se to auto zamiloval, mě to strašně baví. Brutálně moc. Určitě já jsem tam natočím nějaké videjko, nebude to nějak brutálně často, nechci o tom točit žádnou sérii. Pokud máte nějaký nápad nebo cokoliv, klidně mi pošlete do komentářů a já vám to natočím. Mějte se hezky, Mildo, ještě jednou moc děkuji. Že jsi to hecl v tak totálně rekordním čase a zastavil si práci. A děkuju moc, je to boží. Já díky. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau.